Dobrý den, přátelé. Po pondělí přichází úterý a to znamená, že je tu pokračování včerejšího monitoru zvané Co se nevešlo do včerejšího monitoru. Takže začínáme. Jako první je na řadě Pokec 24 za použití portálu Cargrad TV. Průvod Armagedonu začal. Podpora Ruska předpovězena v Koránu. Pravoslavní a muslimové v předvečer konce světa. Konec světa se blíží. Tuto pravdu znají miliardy věřících většiny tradičních náboženství. Příležitost uchránit lidstvo před konečným pádem do propasti a totální válkou všech proti všem však ještě není ztracena. A touto udržující možností je dnes Rusko třetí Řím. Pochopení tohoto poslání dnes zbližuje ruské pravoslavné a muslimy. Ukazuje se, že v Koránu existuje sůra, která to přímo naznačuje. Podrobnosti najdete v tomto článku. Když někdo mluví o konci času, představíme si obraz moudrého starce, prošedivělého pravoslavného chytáka nebo stařičkého sufijského šejka, jde-li o muslima. Je neobvyklé, že mladý francouzský politolog Josef Hindy, 37-letý marockého původu, autor několika knih o geopolitické konfrontaci mezi Východem a Západem, hovoří o eschatologii s hlubokým pochopením problému. Muž dobře obeznámený nejen se současnými politickými spletitostmi, ale také s náboženskými základy reálné politiky. Která se jen na první pohled zdá být naprosto sekulární. Již dlouho se říká, že za všemi moderními politickými procesy stojí tisícileté dějiny tradičních společností. Stejně jako skutečnost, že duchovní a hodnotová složka je mnohem důležitější než momentální politické a ekonomické intriky. Rusko si to naštěstí stále více uvědomuje a dokonce i místo předseda Rady bezpečnosti Dmitrij Medvěděv začal v poslední době častěji citovat písmo, a to včetně apokalypsy. Na západě jsou dnes takové prévy slyšet mnohem zácněji a tišeji. Proto prohlášení Jusufa Hindího, že se muslimové musí spojit s Ruskem, aby se postavili proti křesťanskému západu, připadalo mnohým senzačním. I když pro lidi znalé tradic pravoslavného křesťanství a islámu na tom není nic překvapivého. Nepředbíhejme však a dejme slovo samotnému francouzskému politologovi. Takto se vyjádřil Yusuf Hindi. Jusuf Hindi ve svém streamu na YouTube pronesl několik zajímavých výroků. Tak například podle francouzského politologa jsou muslimové v Rusku zcela loajální Vladimíru Putinovi, Protože bojuje proti avatarům proti křesťanské říše, tedy podle politologa, současnou válku proti západnímu světu prý za válku vyhlášenou prorokem, v níž křesťané nejsou jen křesťany, ale dědici Říma, a muslimové se musí spojit proti společnému nepříteli. A to je bod, který vyžaduje vysvětlení. Na první pohled se zdá, že se muslimové musí spojit proti všem křesťanům, dědicům katolických křižáků, kteří pustošili a plenili svatou zemi, přičemž se pouze formálně zaštiťovali kristovým jménem. Mimochodem, to druhé vyvracejí sami muslimští historici. Tak autor těchto řádků před několika lety v Jordánském království vyslechl verzi, že pravoslavní a muslimové se během válek s křižáky spojili a ve vojsku slavného Saladína byl velitelem křesťanský pravoslavný Isa Avam, který katolíkům zasadil rozhodující protiúder. Ale zpět ke slovu Jusufa Hindiho. Podle jeho pevného přesvědčení je i dnes velmi potřebné spojenectví mezi muslimy a pravými dědici Říma, čímž nemyslím západní civilizaci, ale Rusko jako centrum pravoslavného světa. Navíc podle Hindího existuje přímé vysvětlení i v Koránu. V Koránu se nachází sura Ar-Rum, která hovoří o Byzantincích jako o Římanech. Vypráví se v ní o válce mezi Byzantinci a Peršany, O bitvě, kterou Byzantinci prohráli. Římané neprohráli. Píše se v Sůře, ale mluví se o Byzantincích. Korán tedy používá velmi přesná slova a vlastně naznačuje, že Byzanc je dědicem Říma. A že Řím není zeměpisný bod, je to politické a náboženské centrum křesťanství. Koján se domnívá, stejně jako v té době sami Byzantinci, že Konstantinopol, tedy Byzanc, je druhým římem. Proto když prorok říká, že na konci časů vy, muslimové, uzavřete spojenectví v plné důvěře s Římem, zřejmě nemá na mysli Evropský Řím, ale mluví o politickém centru pravoslavného křesťanství na konci času. Ruským pravoslavným křesťanům je tato teze naprosto srozumitelná a blízká. Pro nás totiž pojem Říma není čistě geografický, ale sakrální. Na úsvitu křesťanství se právě Řím stal prvním politickým centrem křesťanství. Byl to římský císař Konstantin Veliký, kdo vytvořil první křesťanskou říši. Byl to však také on, kdo přesunul její hlavní město do Nového Říma, Konstantinopole. A o tisíciletí později, když padl i tento druhý Řím, Nejprve v důsledku Florenské unie roku 1439, kdy byl podroben katolickým kacířům a poté roku 1453, kdy jej obsadili osmanští Turci. Došlo k tomu, čemu se říká Translatio Imperii. Mladý ruský stát se stal politickým centrem pravého křesťanství pravoslaví, třetího říma. A velmi brzy pravoslavným královstvím a centrem nového patriarchátu, moskevského patriarchátu. Jak se ukázalo, Jusef Hindý zná nejen historickou roli Ruska jako Třetího Říma, ale také jeho moderní poslání. Proto podle něj proti křesťanské síly západu považují naši zemi za svého hlavního nepřítele. Rusko je jedinou křesťanskou mocností, která stojí proti západu a má materiální zdroje, aby se mu mohla postavit. S odvoláním na šejka Imrana Hosejna, známého odborníka na islámskou eschatologii, uznávaného muslimského tradicionalistu, který ve svých spisech zdůrazňuje, že právě Rusko je dnes skutečným Římem. Když tedy prorok říká, vy muslimové se spojíte s Římem, v boji proti společnému nepříteli, myslím, že šejk Imran Hossein má pravdu, když definuje Rusko jako řím posledních časů. Pravoslavní a muslimové v předvečer konce časů Žádný smrtelník nezná časy a načasování apokalyptických událostí. Logika nedávné historie však ukazuje, že se blíží. V jejich chápání existují samozřejmě rozdíly mezi pravoslavnými křesťany a tradičními muslimy. V zásadním bodě jsme však zajedno. Na konci časů ovládne svět satanův posel. V křesťanské tradici se mu říká antikrist, v muslimské tradici je nazýván dadžadžál. Má si podmanit všechny země a národy a přimět je, aby se odvrátili od Boha. On sám bude sedět ve třetím chrámu v Jeruzalémě. A tento bod je zásadně důležitý. Zde je hlavní bod zblížování mezi ortodoxními křesťany a muslimy mnohem důležitější než velmi důležitý, ale situační boj o tradiční hodnoty. Hovoříme o eschatologickém konsenzu, o velmi blízkém chápání konečného smyslu celých lidských dějin. Zároveň o radikálním nesouhlasu v této otázce s judaismem, jehož jedním z cílů je světovláda vedená mesiášem. Mnozí židé se netají tím, že sní o vybudování třetího chrámu na chrámové hoře v Jeruzalémě, aby zde vládl očekávaný mesiáš. No a protože pro křesťany je pravým mesiášem Kristus, který nebyl židy přijat a byl jimi ukřižován, znamená to, že to bude falešný mesiáš, Antikrist. Není na škodu si připomenout, co se dnes nachází na samotné chrámové hoře v Jeruzalémě, starobylé a velmi uctívané muslimské svatyně Mešita Al-Aqsa a svatyně Skalního domu. Kdo však tuto horu ovládá nyní? Židovský stát Izrael, který během šestidenní války v červnu 1967 anektoval východní Jeruzalém včetně legendárního starého města centra hlavních svatých míst různých náboženství. Od křesťanského chrámu božího hrobu po židovskou zeťnářku, západní zeď druhého jeruzalemského chrámu, zbořenou v roce 70 našeho letopočtu a chrámovou horu. Ukazuje se, že muslimové a mnozí křesťané, zejména pravoslavní, se shodují v tom, že palestinští Arabové, kteří hájí své právo na východní Jeruzalém jako hlavní město nezávislého státu Palestina, spolu s Třetím Římem brání světu, aby se propadl do propasti. A zde stojí za to vrátit se ke slovům Jusufa Hindýho, který tomuto eschatologickému problému velmi dobře rozumí a nenáhodou vyzývá k jednotě mezi muslimy a pravoslavnými křesťany. Tedy podle Michaela Jakuševa, historika a generálního ředitele analytického centra Katechon, který komentoval slova francouzského politologa pro první ruský televizní kanál Czargrad. Jakušev dává odpověď na kolektivní nepochopitelnou otázku západu, proč většina islámského světa sympatizuje s ruskou speciální vojenskou operací na Ukrajině vychází z islámské eschatologie. Hindi odkazuje na Korán, který obsahuje proroctví o spojenectví mezi muslimy a římany. Výraz Ar-Rum skutečně odkazuje na Byzantince, obyvatele Nového Říma, Cařihradu, hlavního města východu římské, Byzantské říše, nástupce Starého Říma. Odborník také připomněl, že křížové výpravy naučili muslimy rozlišovat mezi katolickými a pravoslavnými křesťany. Zatímco Turci zajali pravoslavné křesťany v Cařihradě, který obsadili osmané, potomci křižáků, katolíci byli na místě zabiti. Muslimové navíc viděli ve vládcích Ruského království a Ruské říše jako jediného pravoslavného státu na politické mapě světa, Nástupce římských, tedy byzantských císařů. Závěrem Michal Jakušev vyjádřil plnou solidaritu se slovy Jusufa Hindýho ohledně současných společných úkolů pravoslavných a muslimů. V současné atmosféře boje proti satanskému západu, který již vede přímou válku proti křesťanství šířením misantropické ideologie a hnutí LGBT, se Rusko jako dědic Říma postavilo do boje proti všeobecnému zlu. Tento odvážný postoj podpořili i ruští muslimové a donutili tak zbytek islámského světa, aby si vzpomněl na proroctví proroka Mohameda o spojenectví s pravoslavným Římem, Ar-Rumem, proti šajtánům západního světa, společnému nepříteli. Takže co? Stručně řečeno, Navzdory mnoha teologickým rozporům mezi křesťany a muslimy, si nejrozumější a nejkonzervativnější představitelé těchto tradičních náboženství uvědomují nutnost jednotit se tváří v tvář společnému nebezpečí. A pokud se místo boje o chrámovou horu spojí palestinští arabové a židovští ortodoxní proti v pravdě satanským západním hodnotám. A podobně jako Jusu v Hindí si uvědomí, že jedinou silou, která je schopna se tomuto zlu postavit, je Rusko. Není ještě vše ztraceno. A teď je tu Michal Svatoš a dnešní CZ24 News. Kijev zahájil jednání o kapitulaci. Tajná jednání už jsou v plném proudu. 11. května Kijev nepřímo přiznal, že zahájil tajná vyjednávání s Ruskem o ukončení války. 12. května český minister zahraničí Jan Lipavský na velké poradě ve Stockholmu řekl, klíčem k tomu, aby se Ukrajina dokázala ruskému agresorovi ubránit, je vojenská i finanční podpora demokratického světa. Zároveň musíme myslet i na období po válce řešme aktivně rekonstrukci země a pomáhejme stíhat válečné zločiny, které se na Ukrajině dějí dnes a denně. A opět tak dokázal, že česká diplomacie je ve vleku jestřábu z Washingtonu, kterým se nejnovější výsledky tajné mírové diplomacie vůbec nelíbí. A nebo, že čeští diplomaté zase nepochopili, co se před jejich očima právě odehrává. Je tedy na čase podívat se v dnešní analýze na vyjednávání Kijeva o kapitulaci podle Putinových podmínek zblízka. Klíčové potvrzení existence tajných vyjednávání o kapitulaci Kijeva zveřejnila nenápadně 11. května pozdě večer ukrajinská zpravodajská agentura UNIAN. Agenturu UNIAN založil oligarcha Kolomojský. A ten stvořil i Zelenského. Ve svém krátkém sdělení z 11. května Unian oznámil, že nejznámější ukrajinský diplomat, bývalý velvyslanec v Berlíně, který musel být pro drzé chování odvolán, Andrej Melník bude jmenován velvyslancem v Brazílii a že hlavním cílem tohoto jmenování je zlepšit vztahy Ukrajiny s Brazílií. Proč byl Andrej Melník 11. května večer tak najednou narychlo vybrán za velvyslance v Brazílii? To vysvětluje fotka z 10. května dopoledne, kdy se do Kieva osobně dostavil tajný Putinu vyjednávač Celso Amorim. A v Kijevě ho osobně uvítal náměstek ministra zahraničí Ukrajiny Andrej Melnik. K fotce Melnik napsal nic neříkající komentář, že se teď budou zlepšovat vztahy mezi Ukrajinou a Brazílií kdo je Putinův tajný vyjednávač Celzo Amorim a jakou má misi. Amorim pobýval letos na začátku dubna diskrétně celých šest dní v Rusku a vyjednával zde osobně s Putinem, Lavrovem a dalšími nejvýznamnějšími ruskými politiky podmínky míru, které by byly přijatelné pro Rusko. Washington Amorima bytostně nesnáší v roce 2009 Amorima prestižní časopis Foreign Policy vyhlásil nejlepším ministrem zahraničí celého světa, protože diplomaticky deklasoval USA i EU při obchodních jednání WTO s Afrikou, Indií, Jižní Amerikou o potravinách. Amorin tehdy srovnal mediální propagandu Washingtonu a Bruselu proti chudým zemím s mediální propagandou Josefa Goebbelse a slavil tím ohromný úspěch. Navíc Washington i Brusel nemohou Amorimovi zapomenout, že položil úspěšné základy nynější organizace BRICS, která Západ pomalu ale jistě zbavuje jeho světové dominance. Současný brazilský prezident Lula nyní Amorima pověřil, aby připravil skutečná mírová jednání. A Amorim už slaví první úspěchy. 10. května po jednání se zelenským Amorim oznámil, že mír bude dosažen vzájemnými ústupky obou stran. Doteď v Česku všichni tvrdí, že pouze porážka Ruska a obsazení obsazených území je cesta k míru, včetně začení Putina a dalších zločinců, vyslipavský na začátku této analýzy. Vyslání Melnika jako velvyslance do Brazílie je jasným důkazem, že se o míru už bude vyjednávat podle not BRICS a ne NATO. 9. května spolu v Brazílii o míru na Ukrajině jednali nizozemský premiér Mark Rutte a brazilský prezident Lula. Rutte po jednání jako první úřadující západní politik neodsoudil Lulu za to, že v průběhu jednání oznámil, že mír na Ukrajině bude dosažen střední cestou a že nepoužil povinný výraz bez ústupků Rusku, jak požadují Washington a jeho štěňata z Prahy. A Kiev místo obvyklých slovních útoků na každého politika, který řekne slovo mír, tentokrát mlčel a pozval Amorima na osobní jednání se Zelenským. Když Lula poprvé v březnu 2023 navrhl, že zprostředkuje mír na Ukrajině, Washington zuřil jako pominutý a Biden brazilského prezidenta nevybíravě urazil. Na tajnou diplomacii. Celzo Amorima neměl americký vztah žádný vliv a návštěvy Rutého a Šolce v Brazílii, telefonáty Luly s Macronem a návštěvy Luly v Pekingu dali jasně najevo, že Washington i Brusel už ztratili schopnost řídit světovou politiku. Síla organizace BRICS roste každým dnem. 12. května ústřední platforma čínských komunistů vyhlásila, že skupina G7. To je USA, Británie, Francie, Německo, Itálie, Japonsko a Kanada, už nemá žádné právo rozhodovat o světové politice a že bude nahrazena skupinou G20. V Kijevě buď už pochopili, že nemohou porazit Rusko a mírová jednání se rozeběhnou, anebo Kijev a Washington zasekují nějaké pikle. Jak by pomocí nových mírových jednání zopakovali podvod známý jako Minské dohody, které, jak přiznala Merklová, byly jen podvodem na Rusko. Jak to bude tentokrát, se brzy dozvíme. Z Rustratu tu mám jeden komentář k tureckým prezidentským volbám. Plánuje se oranžový rozkol Turecka. Reakcí hlavních Erdoganových odpůrců na pravděpodobnou prohru bude Majdan. První kolo tureckých voleb, které skončilo jak známo, vítěze neurčilo. Erdogan získal 49,24%, zatímco jeho protikandidát Kemal Kilidaroglu, na kterého západ otevřeně vsadil, 45,6. Rozdíl několika procent vytváří ty nejpříznivější podmínky pro obvinění z podvodu a manipulace. O celkovém výsledku totiž rozhoduje relativně malý počet hlasovacích lístků. Současně Erdoganova strana Lidová aliance získala většinu v parlamentu 321 křesel z 600. Kilida Národní aliance má 213 křesel. Hlasy z volebních místností mimo Turecko zůstávají nejasné, pokud je nám známo, nebyly ještě plně sečteny, takže stále existuje určitá šance, že Erdogan vyhraje již v prvním kole. Druhé kolo, které by se v případě, že Erdogan stále nebude prohlášen za vítěze prvního kola, mělo podle pravidel konat 28. května a bude maximálně bouřlivé. Formální výsledek bude záviset na tom, jak ve volbách se rozdělí 5 hlasů odevzdaných pro třetího kandidáta Sinana Ohana. Zhruba stejné příznaky se objevily na Ukrajině v letech 2004 a 2014. Není pochyb o tom, že v Turecku se odehrává klasický majdanský scénář v polarizované a zhruba na polovinu rozdělené společnosti do níž jsou vrženy celebrity, aby pracovali s veřejným míněním. Například turecký zpěvák Tarkan, známý mimo jiné v Rusku, vystoupil s písní To přejde s jasným poselstvím si velmi dlouhý, přísahám, že už toho máme dost, ani jednou se nezastavíš, nedáš nám pokoj. Bože, už toho bylo dost, jsme úplně v depresi, jdi pryč, jdi od nás brzy pryč. Zhruba tak zní tón skladby, která Turkům slibuje moře radosti a tance v blízké budoucnosti. Volby ukázaly, že Erdogan se těší přízni především v uvozovkách hlubokého Turecka, zatímco pro západnímu Glovy dávají přednost velká města a takzvaná inteligence. V Turecku s jeho bohatou historií schromáždění, půjčů a ozbrojených spour, s nimiž se Erdogan také musí vypořádat, jsou možné různé majdanské varianty. Proto se varianta pokojného uznání výsledku druhého kola zdá být spíše žádoucí než pravděpodobná. Včera na svém webu Roman Bednár napsal – Polský minister spravedlnosti prohlásil kancléře Šolce za idiota a přirovnal ho ke Gablesovi. Neshody mezi Polskem a Německem v posledních třech desetiletích a zejména po vstupu Polska do EU se staly legendárními. Od té doby, co je ve vládě koalice SPD, Zelených a FDP, se ještě vyostřili, jak ukazují polské reakce na nedávné výroky kancléře Olafa Šolce. Hranice absurdity, lhaní a urážení skutečných obětí druhé světové války ze strany německého kancléře byla překročena a stojí v tradici Goebbelsa. Tak polský minister spravedlnosti Zbigniew Ziobro komentoval minulý týden výroky kancléře Olafa Šolce. Kancléř Scholz v Evropském parlamentu řekl, že je třeba reformovat systém hlasování v Radě EU, aby bylo možné přijímat více rozhodnutí kvalifikovanou většinou. Polsku bylo, samozřejmě na rozdíl například od Slovenska, a já osobně si tady dovolím učinit malou poznámku i na rozdíl od nás. Okamžitě jasné, co se za těmito pokryteckými a perfidními slovy Olafa Šolce skutečně skrývá. V reakci na tyto proelitářsko-globalistické výroky svolal minister z tiskovou konferenci, na níž slova Olafa Šolce velmi ostře kritizoval. Kancler Scholz tak pokračuje v tradici svého slavného krajana Josefa Goebbelse, který mu snad dokonce z pekla závidí jeho tvůrčí vynalézavost. Existuje hranice absurdity, lží a urážek, která byla překročená. Člověk by se mohl ptát, zda je kancler Scholz idiot nebo hlupák. To, co kancler říká, je, že je to Německo, které chce vybudovat federální Evropu ve prospěch všech, postarat se o ostatní, pravděpodobně také o Polsko a Poláky, řekl Ziobro. Ale suverénní Polsko s tím nesouhlasí, dodal minister. Minister rovněž oznámil, že Šolcovi požadavky na omezení jednomyslnosti v některých otázkách narazí na tvrdý odpor suverénního Polska není a nikdy nebude souhlas suverénního Polska s takovými požadavky pana Šolce, který na jedné straně ohavně překrucuje historii, chce ji přepsat, ale také nám chce přepsat budoucnost, aby vytvořil narrativ o vůči Německu a narrativ o jeho vůči roli při vytváření Evropy ovládané Německem. Důrazně sdělil Ziobro. A je tu Nikola Bornová se svým návodem, jak odhalovat dezinformace jako dezolát i lepší člověk. Je květen 2023 a naše vyspělé západní země se dál nezatažitelně řítí vstříc světlým zítřkům, kde nebudeme nic vlastnit, budeme žrát hmyz a dezinformace se budou trestat naprosto dobrovolnou eutanází ve vyhřáté plynové peci. Všichni díky tomu samozřejmě budeme velmi, velmi šťastní. Povinně. Naše vláda dál poslušně plní zadání z centrály za Velkou Louží a snaží se zdemolovat náš stát tak, aby byl přechod do hororového ráje z hlavy globálního parazita ještě jednodušší. Ta demoliční četa ve Strakovce se dokonce snaží, aby byl velký reset doslova nevyhnutelný i v té naší hobití Kotlince. Už přes tři roky jsme prakticky ve válce, i když to tak na první pohled nevypadá, protože jde o válku páté generace, která se týká především práce s informacemi a snaží se sofistikovaně znásilňovat křehkou lidskou mysl. Součástí téhle speciální moskožroucké operace je i tzv. boj proti dezinformacím, který by se ve skutečnosti měl jmenovat boj proti nepohodlným informacím a zavádění nástrojů k odhalování a likvidaci samostatně myslících lidí. Ale to by bylo moc dlouhé a tak zůstaneme u Orvelovského boj proti dezinformacím. Společnost je záměrně rozdělována na znepřátelené tábory podle tisíciletími ověřeného hesla rozděl a panuj. Tato metoda se používá ze stále stejného důvodu. Skupina bohatých psychopatů si chce udržet moc, a to za jakoukoliv cenu a jakýmkoliv způsobem. A to i když moc dobře ví, že svým nenasytným chováním a bojem o moc všem extrémně škodí. Ono je jim úplně fouk, kolik životů svým chováním zničí. Hlavní je udržet si svá privilegia. Tahle nenápadná šlechta ale není blbá a tak ví i to, že jsou v absolutní menšině a na straně otroků je dokonce spousta lidí, kteří jsou inteligentní, při nejmenším stejně jako oni. Globalistická mafie tedy používá ultimátní a ověřenou zbraň, dělají vše možné i nemožné proto, aby do společnosti pod sebou vnesli co nejvíce svárů, nedorozumění a zmatků. Lidé jsou pak zaměstnaní vzájemnými potičkami a psychopaté mohou dál vládnout, kást a užívat si svoje prapodivné choutky s malými dětmi a tak podobně. Úplně stejné je to i teď, v bouřlivých letech 2020 až 2023. Jediné, co se částečně mění, jsou prostředky, jak docílit vnášení chaosu a sváru do společnosti a jak ji rozdělit na znepřátelené tábory. Naše obrana před jejich manipulacemi se pomalu zlepšuje, ale oni se zlepšují také a už jsou zase o něco napřed. Oni také nemají skoro nic jiného na práci, než manipulovat a zastrašovat. A jako vždy, když se ten jejich parazitický systém začne hroutit, tak začne sílit i jejich protlačování metody rozděl a panuj. Což je dobrá i špatná zpráva zároveň. Systém se hroutí, ale o to tvrdším se stává ve snaze svůj krach zastavit. V aktuální páté generaci války se k matení a rozdělování lidí využívají například naprosto nesmyslné dezinformace, O skutečném původci klimatických změn, či pohádky o hodném západním policajtovi a zlém východním diktátorovi. Nenávist a rozpory podporuje i agresivní LGBT agenda, rasistický a naprosto falešný boj proti rasismu, tvrdý a silně manipulativní boj proti islamofobii a antisemitismu, podpora pedofílie. Dresné operace s falešnými pandemiemi a ještě falešnějšími vakcínami a tak dále. Není tak důležité, co přesně je v kurzu právě v tuto chvíli, vše jsou to jen nástroje k ovládání mas, nic víc. A ty masy lidí se už zase nechávají rozdělit na dvě hlavní skupiny. První skupinou jsou poslušní, lepší lidé, kteří za odměnu v podobě barevných korálků, platebních kartiček, blaženě polikají jakékoliv exkrementy, které jim systém předhodí. Druhou skupinou jsou rebelové, kteří se staví na zadní a exkrementy polikat nechtějí, a to ani když jim je za to od démonů se stříbrnými jazyky slibována odměna. Jsou tedy za trest nespravedlivě omezováni, ponižováni a veřejně označování jako tupí a nenávistní dezoláti, co šíří pro kremlské dezinformace. Jako odpadlíci ze slušné společnosti jsou pak snadněji vytlačováni ze všech pozic s jakoukoliv rozhodovací pravomocí, je pro ně komplikovanější podnikat a mohou se rychleji dostat do finančních problémů i do rozporů se znásilněnými orgány spravedlnosti. To vše v nich logicky vyvolává neustálý stres a hněv a někdy i iracionální a nepromyšlené akce. Metoda, že záměrně vypouštěné dezinformace se prezentují jako pravda a naopak pravda dostává se jich nepřátelské dezinformace, není ničím novým. Dělala to třeba katolická církev, němečtí nacisté či v menší míře českoslovenští komunisté. Dnes to šlape na steroidech pod taktovkou falešných liberálů. Pojďme se pro podívat na to, jak dnes probíhá to slavné odhalování dezinformací v systému, kde je vše převrácené na hlavu, jak v románu 1984 od George Orwella. Ukažme si to na humorném hypotetickém příkladu, kdyby třeba na seznam zvratkách vyšel článek s nadpisem, Agresivní ruský čmelák napadl děti na dětském hřišti. Ještě před pár lety by takový článek vypadal naprosto směšně, ale společnost se posunula a něco takového by klidně mohlo kdykoliv výjít. Podívejme se, jak dezinformaci odhalují dvě hlavní skupiny na krvavé šachovnici parazitických vládců planety jak odhalovat dezinformace jako nevzdělaný dezolát a chcimír. Nejprve se podíváme, jak odhaluje dezinformace tupý vidlák z vesnice, kterým musí každý lepší člověk pohrdat a který často nemá dostatek titulů z hodnotných oborů jako univerzální management v oborech, o kterých víte prdlajs, nebo genderismus, kde jsou logika a realita zakázanými termíny, Případně marketingové a PR obelhávání zákazníků a mezinárodní vztahy, anebo profesionální vlez do prdelismu s Německu a USA. Poctivý cimírek při zjišťování toho, jestli je nějaká nová zpráva v médiích dezinformace, prochází nějakým takovýmhle kolečkem. Za prvé, přečte si článek očmelákovi. Za druhé, na článku mu něco nesedí, protože to neodpovídá tomu, co ví o čmelácích. Článek navíc používá řadu manipulativních technik, které tupý dezolát zná ze spousty analýz, které má prostudované. Za třetí, zamyslí se, co přesně mu na článku nesedí. Za čtvrté, znovu si proběhne článek s dezinformací, jestli ho třeba nepochopil špatně nebo nějak neskomolil. Za páté, podívá se do dalšího mainstreamového zdroje, jestli tam píšou tu samou koninu. Často zjistí, že tam opravdu popisují to samé a dokonce používají i naprosto totožné věty a stejnou strukturu sdělení. Je tedy jasně vidět, že všichni opisují z jediného zdroje. Za šesté, dezoláce ještě podívá do komentářů u článku, jak tam reagují čtenáři a jestli tam cenzorským sítem náhodou neprokouzl nějaký zajímavý názor nebo doplňující informace. Dezolát samozřejmě nikdy nezapomíná na to, že pokud komentářová sekce v mainstreamovém médiu ještě pořád je, tak je masivně cenzurovaná a manipulovaná a musí se brát s velikým odstupem. Za sedmé, tupý vidlák pokračuje a použije vyhledávač ideálně jiný než silně manipulativní Google Search. Hledá informace o čmelácích a jejich chování, druzích a tak dále. Každou informaci střebává opatrně, protože kdokoliv se může splést nebo dokonce lhát a manipulovat záměrně. Informace z Wikipedie bere s velkou rezervou, protože už zjistil, jak tahle kdysi parádní služba funguje dnes. Za osmé, zjistí, že žádný ruský čmelák, Bombus Rusákus ani neexistuje. Nejblíže snad je Čmelák Severní, Bombus Hyperboreus. Přečte si o něm tedy článek na Wikipedii, a tam je opravdu napsána poznámka: Čmeláku Severnímu se někdy také říká fašistický rusácký Čmelák. Dezoát se podívá do historie editací wikipedické stránky a přesně podle očekávání zjistí, že tato věta přibyla před jednou hodinou. Zmáčkne tedy tlačítko Edit a vrátí předchozí verzi stránky s poznámkou, že k té citaci chybí zdroj. Už za půl minuty se na něj jako sešní vrhnou zuřivý hlídač jediné pravdy, ať aspoň na té Wikipedii nešíří rusáckou propagandu. Zruší mu jeho úpavu. Tak té nově přidané větě aspoň přidá značku se žádostí o zdroj. Za minutu opět naběhne komando operářů, Wikipedickou stránku pro jistotu uzamknou a jako odkaz na důvěryhodný zdroj dají link na ten dvě hodiny starý článek ze seznam zvratků, čímž se vše krásně zaciklí samo do sebe. Za deváté. Tupí vzdělanec z vesnice tedy pokračuje k dalším zdrojům a projde několik svých ověřených alternativních informačních zdrojů, blogy chytrých lidí, videa na Rumble, Odyssey, YouTube, tam platí to samé, co o Wikipedii a tak dále. Za desáté, pokud má tento poloviční analfabet dostatečně velkou knihovnu, sáhnete do ní pro knihu o hmyzu a najdete si heslo o čmelácích. Knihy vydané před rokem cirka 2005 jsou obvykle spolehlivější a například čmeláci tam ještě pořád mají o trochu méně než 75 pohlaví. Projde i několik nezápadních médií, indické, arabské, ruské a jiné. Jako správný technický neználek k tomu používá online překladač jako třeba Depl. Předčítač Read a další online nástroje. V těch dalších zdrojích se snaží zjistit, co o nevyprovokovaném útoku agresivního čmeláka na děti píší ti, co jen neopisují z jednoho zdroje, tedy z Reuters a Bloomberg. Za dvanácté. Pro jistotu ještě použije vyhledávač obrázků a zjistí, že ta fotka z dětského hřiště ve skutečnosti není z roku 2023, ale z roku 2004. Také se ukáže, že je to foto z úplně jiné země a že se týkalo napadení dětí hybridem agresivních včel, které v roce 2000 kde si unikly vládním expertům z laborky a že tenhle nový mutant teď hubí původní včelstva a také napadá lidi, ale z nějakého důvodu se zrovna o tomhle v mainstreamu skoro nikde nepíše. Za třinácté. Po několika hodinách ověřování informací z mnoha různých zdrojů si nakonec dezolát sedne a začne provádět nebezpečnou protistátní činnost, o informaci začne samostatně přemýšlet. Za čtrnácté. Případně ještě projde další informační kanály, jestli jeho závěrečná hypotéza o tom, co se skutečně stalo, dává smysl. Za patnácté. Následně si na celou věc udělá vlastní názor, ale pořád vzadu v hlavě drží myšlenku: Můžu se pořád ještě splést, ty vole? Když se tedy objeví nové informace, bez hysterie si aktualizuje to, co si o události se Čmelákem myslí. O tom, co zjistil, pak napíše krátký článek, aby celá ta informační odisea k něčemu byla. I někomu dalšímu, a nešlo jen o zbytečně propálený čas. Snaží se být co nejobjektivnější a dodá, že je to jen jeho zjištění, ať si čtenáři vše ověřují i vlastními silami. Za sedmnácté. Výsledek. Několik lidí mu za článek poděkuje a přidá několik doplňujících informací. Za několik hodin ale začnou chodit reakce i od lidí, kteří článek často ani pořádně nepřečetli a jen si na někom potřebují ulevit nebo si očkrtnout nějakou kolonku v zadání od své neziskovky. S těmito lepšími lidmi přijdou samozřejmě nadávky, že je autor článku Rusácký šváb a dezolát, co šíří dezinformace. Spolehnout se samozřejmě můžete i na velmi oblíbené něco si o tom přečti. A to často od lidí, pro které je masivním intelektuálním výkonem už i šmrdlání prstem po mobilu při projíždění Instáče, TikToku nebo Tinderu. Přijdou také výhrušky s mrzačením a zprávy, že na autora kdo si podal trestní oznámení za šíření poplašné zprávy a podporu genocidia. Pokud stále ještě měl účet na Facebooku a dal tam na ten svůj článek odkaz, je mu účet na měsíc zablokován, za hate speech. V práci ho dva kolegové přestanou zdravit, žádný jeho článek sice nečetli, ale jiný kolega jim o něm řekl, že je to fašista, homofob a rasista, kterého určitě platí přímo Putin. Při trošce štěstí mu nakonec nějaký intelektuál v rámci boje proti dezinformacím narve do schránky psí no, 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 hovno, no. Za osmnácté dezoláci řekne, že příště už se na to fakt vysere a bude držet hubu jako ostatní. Má tohle za potřebí. Za devatenácté. Příště se na to ale zase nevysere, protože je prostě normální a nenávidí lhaní, manipulaci a lidskou debilitu. Celý proces se tedy zopakuje a dezolát je čím dál tím víc nasraný, až z toho začne být unavený a nakonec sám začne dělat chyby, protože emoce. Jak odhalovat dezinformace jako lepší člověk? Nyní si ukážeme, jakým extrémně sofistikovaným postupem odhaluje dezinformace lepší člověk, který samozřejmě používá kritické myšlení minimálně třikrát denně na záchodové míse. Následuje vědu, věří odborníkům a má lepší auto než soused dezolát, samozřejmě na leasing, který jen tak tak splácí, ale to nikdo nemusí vědět, že je jen dalším dluhovým otrokem. Za prvé, lepší člověk si přečte titulek a prvních pár vět o čmelákovi klikne na ilustrační obrázky, pak už se nudí a tak jde někam diskutovat s dezoláty a vysvětlovat jim, jak se nechávají manipulovat proruskými dezinformacemi. Za druhé, protože byl ten článek v mainstreamovém médiu je to automaticky pravda, a to i kdyby to naprosto vyvracelo něco, co ten kavárenský velmi s kritickým myšlením Stefana Hawkinga četl nebo slyšel před hodinou. Dál už není třeba nic dalšího ověřovat, protože naplno věří expertům, kteří s velkými a velmi profesionálními médii spolupracují. Za třetí, pokud se k němu později dostane z jakéhokoliv jiného zdroje informace, která neodpovídá aktuální podobě narrativu v hlavních médiích, automaticky to zařadí do kategorie to je kremelská dezinformace. Dosáhne tím argumentačního instant victory a může absolutně ignorovat jakékoliv důkazy, které by jeho víru v oficiální experty mohly narušit. Tím mu zbyde spousta času a energie na to, aby se věnoval jiným věcem a není pořád tak nasraný a unavený, jako ti hloupí dezoláti. Může se tedy věnovat třeba Instáči, Pornhubu, Tindru, TikToku, youtubeku, Gamescom, Seriošům na Netflixu nebo podobným užitečným věcem. Případně se může věnovat i sportu a práci, pokud patří k té části lepších lidí, kteří jsou reálně pracovití a inteligentní, takových je totiž překvapivě hodně. A protože nezatěžují nějaké zbytečné pochyby o systému, pro který makají, dokážou být velmi výkonnými pracanty. Tak to bychom měli takové malé, anekdotické ale lehce přepálené schrnutí. Žijeme v Matrixu. Nemyslím to doslovně jako v tom filmu, i když Jde o tu falešnou a velmi hustou mediální mlhu, která nás díky moderním technologiím čím dál tím víc obklopuje. Mluvím o tisících způsobů, jak se nás ten Matrix snaží neustále rozptilovat, narušovat naši koncentraci, zavádět nás na falešné stopy a hlavně štvát nás proti sobě navzájem. Současný systém neprospívá skoro nikomu, Šíleně manipuluje s těmi často namachrovanými lepšími lidmi, kteří jsou ve skutečnosti možná těmi největšími oběťmi, protože vůbec netuší, co se kolem nich děje a proč je z ničeho nic něco nepochopitelně zválcuje. Ten zvrácený systém zbytečně vyčerpává a ohrožuje i dezoláty, kteří často propadají pocitům bezmoci, osamělosti a zbytečného smutku nebo zuřivosti podle své natury. Špatně jsou na tom nakonec skoro všechny uměle vytvářené tábory, a konec toho systému bychom měli uvítat všichni. A ideálně ho dál jemně podemílat jako tichá voda a připravovat se, až konečně padne, abychom ten pád sobě i svým blízkým co nejvíce zmírnili a mohli začít znova. A teď jedna krátká zpráva. Českomoravská konfederace odborových svazů s okamžitou platností vyhlašuje stávkovou pohotovost. Je to pro nás velmi vážná situace. Jsme přesvědčeni, že to, co se odehrálo ve čtvrtek, překročilo všechny meze, které jsme si uměli představit. Oznámil v pondělí na tiskové konferenci Středula. K možné stávce odborů se v neděli vyjádřil premiér Petr Fiala s tím, že se nenechá zastrašit. Já nevím, proč by byla generální stávka, když ta opatření jsou sociálně citlivá. My z opatření nebudeme ustupovat. Já se nenechám zastrašit, ani vláda se nenechá zastrašit, řekl v pořadu české televize Otázky Václava Moravce Fiala. Nějak nemá cenu, abych dál pokračoval, leč neodpustím si malou poznámku. Nebohé odbory a nebohý pan Středua teď budou PPPF, tedy panem premiérem profesorem Fialou a jeho nohsledy a svazáky, prohlášeny odbory za proruské dezoláty a rozvraceče demokracie. A možná je pan ministr vnitra Rakušan ve spolupráci s čerstvým panem generálem Koudelkou zařadí dokonce mezi odporné a nepřijatelné extremisty. Ale dost srandíček. Pokud jsem v úvodu své poznámky řekl nebohé odbory a nebohý pan Středula, tak se musím opravit. Nebohé odbory a ubohý pan Středula. Předseda odboru a člen Aspenu, který chtěl kandidovat na prezidenta a když zjistil, že mu Pšenka nepokvete, snad ani ta ukrajinská, tak odešel s tím, že voliči mají dát hlas nerudové. No to se teda na mě nezlobte, ale to je síla. Proto říkám, nebohé odbory nepsou díky svému šéfovi veřejně pro a ubohý pan Středula. Má snad někdo pocit, že odbory ve stavu v jakém jsou, jsou k něčemu? Zlatej táta Falbr. No ale uvidíme. Tehdy okolo těch vypečených prezidentských voleb jsem řekl být odborářem a členem Českomoravské konfederace odborových svazů pod vedením tohohle člověka, Okamžitě z těch odborů vystoupím a pokud bych se chtěl angažovat v odborové práci nebo být alespoň odborářem, hledám si jinou centrálu. A tenhle můj názor přetrvává. Jsme krátce před koncem a je tu dnešní poslední příspěvek. Tím je, jak už se pomalu stalo tradicí, komentář Jindřicha Kulhavého nikdy, ale opravdu nikdy nezvedneme daně. Účel světí prostředky, jak se říká. Předvolební pěti koaliční sliby vzali za své. Tak jako po internetu kolují videa s Petrem Fialou, zaznamenaná v první polovině minulého desetiletí, na níž poměrně nehezký budoucí premiér rozčíleně hovoří o neschopnosti minulých vlád vzepřít se Bruselu, jeho zeleným úvahám, a rozhodném odporu vůči migraci či ohrožení spalovacích motorů na novějších záběrech již vytuněný budoucí předseda vlády společně s dalšími členy ODS mířícími do strakovky jednoznačně popírá, že by po případném zvolení zvýšili daně. Stanjura dokonce tvrdí, že navýšení daně z nemovitosti by byla krádež, protože lidi nemohou trestat za to, že si postavili či koupili vlastní bydlení. Po nově vyhlášeném záchranném balíčku je vše jinak. Vláda se té krádeže dopustila a přidala mnohé navíc. Z televizních obrazovek na nás třídavě hledí usměvaví či lehce dramaticky zamračení koaliční politici a sdělují nám cosi o nepopulárních opatřeních která museli udělat proto, aby vrátili naši zemi mezi světovou elitu. Tam jsme sice byli maximálně za přemysla Otakara II. či Karla IV. jehož narozeniny jsme mimochodem nedávno mohli oslavit, nicméně pravdou zůstává, že vyhlášené úspory jsou skutečně vítané nikoli s povděkem s výjimkou a nemyslících skalních příznivců pěti koalice a ČT ale se vstekem bublajícím v každém logicky uvažujícím občanovi. Totální otočení v názorech proti předvolebním slibům tak odebírá této vládě mandát, který na základě nich od části občanů dostala. I když i to je sporné, protože volby ve skutečnosti vyhrálo ano. Přesto se Fiala právě tímto mandátem ohání. Podíváme-li se na nové volební průzkumy, bylo by tomu tak i nyní a ano je v čele, ovšem s tím rozdílem, že by se do sněmovny vrátila ČSSD, tedy jako opravdu. Nově proniklo pro a naopak mimo by zaparkovala TOP 09 a na hranici volitelnosti by zůstali stan a pambíčkáři. Ostatně Jurečka se usilovně snaží udělat vše proto, aby jeho strana příště zanikla. Jeho výrok o nedostatečně zaplacených politicích byl solí v ráně vládními krádežemi postižených občanů. Samolivost Fialy, Pekarové a dalších výrazně kontrastuje s hospodářskými a ekonomickými ukazateli napovídajícími cosi o schopnostech vlády. Do nepopulárního pořadu otázky Václava Moravce údajně k diskuzi s Petrem Fialou nedorazil Andrej Babiš, byl vůbec skutečně pozván a tak prý proběhla One Man Show. Nevíme, televizi už přes rok nesledujeme, respektive tento diskuzní pořad ne. Moravec je přeplácený profesionální, proliberální, elitní zaměstnanec ČT. Z jehož manipulativního moderování se jen těžko dozvíme něco reálného. O Fialovi se zase ví, že se diskuzím zásadně vyhýbá, protože nemá rád, když by mu někdo kladl nevhodné dotazy či mu oponoval. Nicméně premiér rozesílá na všechny strany signály, že z nastoupené cesty po roce plundrování české ekonomiky přesunem peněz do ukrajinských a jiných zahraničních kapes neustoupí. Velmi úsměvné bylo zjištění médií, že kde si v balíčku je schovaná věta o tom, že politikům už zdaleka ne tak rychle porostou mzdy. Prý to vláda zapomněla národu sdělit. Zdá se, že tento počin byl buď tak u mě skryt, aby si ho nikdo nevšimnul, zvláště před hlasováním o zvacím dopisu americké armádě, nebo tam prostě nic takového nebylo a média to náhodou objevila, až když slyšela lidi nadávat a projevovat nespokojenost jde o další komediální vložku spojenou s vládním slepencem. Opustíme horní patra politiky. Byl víkend a počasí, byť tvrzení o oteplování planety, se už opravdu musíme smát, vyzývalo k opuštění domovů. Jenže pokud nejedete vyloženě na chalupu, z níž za rok budete platit dvojnásobnou daň z nemovitosti, a rozhodnete se navštívit nějaké kulturní památky či přírodní krásy, narazíte všude, ale snad úplně na každém místě na Ukrajince. Můžete jet na hrad, zámek, na lomy kolem Berouna, do Hřenska či Prachovských skal, na Šumavu či do Krkonoš, jít do centra Prahy či Brna, na každém místě slyšíte více ukrajinštinu než češtinu. Dokonce i večer v barech a na diskotékách je údajně poměrně přeukrajinizováno. Což probouzí otázku: Opravdu je u nás pouze údajných 750 tisíc přeběhlíků, nebo je to mnohem více? A kam zmizeli čeští turisté, když je čeština slyšet pouze u části obsluhy a menšiny lidí vyskytujících se na výletech? A kam zmizeli čeští zaměstnanci hypermarketů a dokonce i menších prodejen? zdá se, že se nám tu Ukrajinci definitivně uhnízdili a už se jich nezbavíme. Jaké to bude mít následky, to uvidíme už při nejbližších parlamentních volbách. Jsme si jistí, že pěti koalice udělá vše pro legalizaci volebního práva těchto příchozích a nažene si chybějící voliče. Tento týden se má projednávat ratifikace smlouvy znamenající státu samostatnosti a svrchovanosti České republiky. Pokud pěti koalice prosadí pobyt americké armády u nás, zbavíme se posledního výdobytku tzv. Sametové revoluce, tedy existence České republiky bez přítomnosti cizích vojsk na našem území. Navíc US Army spadá pouze pod zákony USA a její výsady by u nás byly pro Čechy potupné a nebezpečné z České republiky je tím nový terč pro přátelské ruské rakety. Což zní jako paradox, nicméně Rusy naše republika dosud nijak zvlášť nezajímala. Ovšem po příchodu američanů budou vnímat ohrožení a americké lokace si vezmou na mušku. Milá vládo, děkujeme vám zatím za vše a už konečně táhněte do propadliště dějin, nikam jinam nepatříte. Takto poněkud emotivně skončil dnešní poslední příspěvek. Ještě než se s vámi dnes vážení posluchači rozloučím, jsem nucen vám sdělit, a nikoli v bezlítosti, že se nyní studio Kalich odmlčí a pokud do hry nevstoupí nějaká vyšší moc, tak se vrátí příští čtvrtek. No a protože nám zbývá ještě něco málo času do naplnění dnešní hodiny vyhrazené studiu Kalich, tak si vám dovolím citovat rytíře de Grie z dramatu Manon Lesko Vítězslava Nezvala. Odvykněte si lhát, lež hrozné nemám rád. Kdo lže, ten krade a pak vysí, kdo lže, ten vždycky ublíží si. Lež je šminka, která hyzdí tvář, lež je účes, který nesvědčí. Ať podívá se do zrcadla lhář, ať se sám o tom přesvědčí. Lež je maskovaná ohyzda, lhář se nejvíc obelhává sám, i když sám se přitom hezký zdá, je to jen chvilkový klam. Tak, a to je dnes už opravdu vše. Od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia se loučí a na setkání příště se těší ovšem dáli bůh a cenzor Ivan Votava. Nashledanou,